tohle jsme tady správně. Ale já nevím, tady nějaký western nebo co. Sakra. Co je? Co je? Hej, hej! No, co tady děláte? No, my jsme podkováři. Podkováři. Poté. Hej Henry, kolik nás to může stát? To já nevím, zeptáme se. Hej chlapi, kolik nás to bude stát? Tak možná za jídlo? A pití teda? Jo. Rozumím. Pojď Luky, hodíme jim tam nějaké stejky. Pičo, slyšel jsi je, vole? Tady já nebudu, vole. Já nebudu to tady dělat, vole. Zlatí parkuráci. Pičo, drezuráci, parkoráci, kurva, ne, vesterňáci, pičo, nebudu dělat, vole. Nebudu, pičo, utrček, já jdu do prdele, odsaď. Takže my máme svou práci hotovou. Tady máme slíbené stejky. A vy, jestli chcete vidět kování koní na Šiklově mlýně, nebo nějakou divadelní show, tak za náma v létě přijďte. Bude to super. Tak ahoj. Čau.